Takže vás lidi zdravím a vítám vás u dalšího našlapaného gameplay tady s Hanisem. A ti bystřejší z vás si určitě povšimli, že právě hraju Battlefield 3. Ti, co si to stáhli tak týden dva zpátky na Originu, tak si to mohli stáhnout zdarma. A já jsem určitě tuto příležitost nepromeškal a řekl jsem si OK, stáhnu si to, když je to free, a neudělal jsem chybu. Celkem tuhle hru hraju často a celkem mě to baví. Občas to drtíme i v multiplayeru a je to celkem prdel. Takže určitě, jestli se vám tenhle gameplay bude líbit, bude to pěkně našlapané, bude to mít takový spát, takovou pěknou flow a pěkně tenhle gameplay pofrčí, tak určitě natočím třeba i nějaký mulťák nebo další díl z téhle drbnuté hry. Takže OK, právě hrajeme 13 za 13, nebo dokonce už 14 za 15 je to. Sice jsem na ruské straně, protože je to pěkně na hovno, protože Rusáci mají u zbraní úplně retardovaný crosshair, úplně retardovaný zaměřovač. Sice u tohohle SKSK je to v pohodě, ale většina ruských zbraní je totálně na hovno a absolutně s tím nejde střílet. Ale OK, musíme to nějak přetrpět a zkusíme hrát teda za Rusáky. Jsem na nějaký mapě, jak se ta mapa jmenuje, metro nebo, jo, metro je to. Nějaké metro, trasa A, trasa B, trasa C, jak, nevím kde, v Praze metro myslím. Jo, takové pražské metro hrajeme, takže OK. Musíme asi dobít Cčko, jo, Bčko, Ačko už jsme dobili. OK, takže jdeme na Cčko. Upozorňuji, že v téhle hře mám brutální skill. Jde mi to stejně jako třeba Minecraft jako vykutání cobblestone nebo takhle. Jsem v tom velice fakt odborník. Jo, a právě mě zabil nějaký nedera. Ano, ano, to je velice logické. Je se mnou v týmu a tak mě jde zabít. No jasně, jasně, proč ne, že? Team killy mám rád. OK. Tady se plazí nějaký had. A kolik tam je? Do prdele, já si myslel, že to jsou moji. Jo, jasně, obživ mě. Jasně, obživní mě, proč ne, že? Se spáznu a hnedka chcípnu po druhé. Že OK, zkusím teda spáznout. Ačko, kavárna, Bčko, prodejna jízdenek. Spáneme se na fucking prodejně. OK. Musím teda už trošku začít hrát, abyste viděli můj potenciální našlepaný ultra mega skills. OK. To tady máme nějaké přepážky, ani jsme si tu nehodili minci. Pěkně na černo se to přiběhli. Jako správní piráti. OK. Jedno tam granadíra, chytejte hajzlové, tak. OK. Oh shit. Kreténe, kreténe! Nice, první frak! Ale no tak, SVDčko. Takové snipery tam zakempené. Zakempení hadí, se sniperem, jak říkám. Každý, kdo má snipera a leží, tak je to pro mě had. Takový snake. Mohli bychom si zebrat i nějaké SVDčko, ale necháme si SKSko. Mám ho už celkem vytuněné. Mám celkem dobrou optiku, aj pažbu, všetko, kvalitka. Střílí to aj za roh, protože i tvaroh. OK, OK. Teďka doufám, že nahrává zvuk, protože jsem, nevím, jestli jsem pustil Audacity. Můj Audacity totiž občas vynechává, ale OK. Jdeme na to, jdeme na to. Kde jsme na cikreténi? Vylezte hadí jední. Jo, jsme předposlední v tabulce, co potěší. Což velice potěší. Musíte brát nějaké ohledy na to, že jsem točil fucking fraps a tak dále, jsem musel všechno nastavovat a mezi tím, než jsem pustil Audacity, fraps a další konfigurace, aby mi to nalagovalo úplně, tak mezi tím mě předběhli všichni, ale OK. Kreténi, kdo pak chce? No! Fraps! Au, au, au! Chytej, chytej granadíra. Frask. Nice. Kreténe. Ale no tak, no tak, no tak. Chováme se tady jak hadi za kontejner, ale... What the fuck? Však když je to kontejner, tak to nesmí prostřelit, ne? Takové koše rozbíte nějaké. OK, OK, jak to vypadá? Jo, už jsme předposlední, ano, ano. Což je velice super. Jinak, jak jste si asi všimli, tak 90% času tahám snipera, protože ty ostatní klasy jako engineer a tak dále mě moc nebaví. Podle mě sniper je taková nejefektivnější klása a ubírá to nejvíc damage. Sice mám pěkně nahoznal sniperku, kdybych měl nějakou lepší, která má lepší dostřel, tak asi dám více killů, ale OK. I s tímhle SKSkem se dá pár killů dát.
OK. Depak jste, depak jste. Hadí jedni vykempení. Huhu. Chytej. Krás. Skoro jsem zabil svojeho, ale nevadí. Kreténi, depak jste. What the fuck? Odkud to na mě střílá? To je darebák. No tak, no tak, kde ty? Ah! Ne, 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 ne! Shit! To je hajzl, vole. Jak by to hodil pod nohy. Granadýr jeden. Nevadí, nevadí. Už jsem poslední, což je hodně smutný. Ale fakt berte na to ohledy, že prostě musím to komentovat a nemůžu se úplně soustředit na plné pecky. Ale i tak se budu snažit podat co nejlepší výkon. Jinak když tak napište, jestli chcete fakt, abych ujebal multiplayer z téhle gamesky, klidně do komentářů nebo mi to napište na Skype, který je taky v popisku videa. Což je, myslím, že mulťák v téhle hry je celkem v pohodě. Tam je sniper jeden. Jo! SKS-ko kills. To je SKS-ko taková rychlá palka trochu, ale fuck, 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 fuck. To jsem trošku vylezl moc, ukázal jsem moc palici a pak to tak dopadlo. Shit. Já už jsem 11 level, nice. Ne, neobživuj mě kreténe, neobživuj mě. Je opět nestačí, kdyby je to obživné, protože stejně chcípnu vždycky po druhé. Aha. Jo. Jak vidíte, jsem velice profesionální granatomet. Házím vždycky granáty tam, kde já to nemám. Kreténi, chyť... Prdele. To se teda moc nepoštěstilo. M39, mám takový těžký kulomet. No. Ale ok, necháme to takhle, necháme si ještě SKS-ko. Potřebuju se trochu vyexpit. Tady nějaké fajnové popelnice zduvaly, nějaké kameny. Mohli by v téhle mapě trochu uklidit, protože takový nepořádek tady je. End of game. Konec kola, vidíte? Ale jo, vyhráli jsme. A jak vidíte, vyhráli jsme jenom díky mému skillu, protože jsem to potahal. Vidíte, je skoro 5-5, to je úplně nádhera. Ale ok, já myslím, že to můžeme ukončit. Pokud se ti to líbilo a chceš další díl, nejlépe nějaký mulťák třeba s někým, tak napiš a zařídím to a můžeme... Můžu domluvit nějakou spolupráci s někým a můžeme to s nějakým kámošema točit. Takže ok, toto asi všechno. Pokud se ti to líbilo, dej like, subscribe a tak dále, naklikej tam, co chceš. To už je jenom na tobě a já se na tebe těším u dalšího Battlefieldu, v případě u jiného Minecraftu nebo takové fajnové nějaké kutací hry. Takže ok, čau čau.